Jak mít co nejvíc fanoušků na Twitteru? Miley Cyrus to ví a umí v tom dobře chodit. Na svůj Twitter napsala, že název své nové desky zveřejní až ve chvíli, kdy bude mít 13 milionů fanoušků. To se jí povedlo už tento týden, kdy ale přesně deska vyjde, Miley neprozradila. Řekla jen, že to bude do konce tohoto roku.